Já jsem teda od dětství kreslila hodně a ráda, ale neměla jsem příliš podporu v té mé rodině. Maminka byla sekretářka a tatínek fotograf, ale nežil s námi, takže já jsem se tím tak prokousávala úplně sama skrze lidovou školu umění. Pak jsem se dostala na nástavbové studium, jmenovalo se to tehdy Školský ústav umělecké výroby, kde vlastně jsem se věnovala už jenom textilu. Mám vlastně maturitu z tkaní a z šité krajky. A mezi tím jsem se snažila dostat na UMPRUM a tam jsem se dostala až na počtvrtý na textilní výtvarnictví profesorovi Bohuslavovi Falcmanovi. Tohle to je jedna z prvních věcí, která jsem dělala, vlastně to byla jedna z klauzurních prací. Jsem si to téma vymyslela sama, to už jsem měla jedno dítě a to druhý teda jsem si vysnila, takže to se splnilo. To je vlastně taková jako z té doby vlastně těch začátků po škole, protože jsem taky restaurovala gobelíny a to je vlna, která vlastně je z toho restaurování, takže proto má takovou jako jemnou barevnost a i takovou jako vlastně jako něžnost. No. Posléze vlastně jsem odešla do Liberce a uvolnilo se tam místo kostýmní návrhářky v divadle a já jsem to šla zkusit. Tohle třeba je Molière, Učené ženy. A tady to byla moje milovaná práce, pohádka Hrátky s čertem. Na tom jsem si dala teda záležet na těch kresbách. Vlastně v rámci ještě teda jako divadla, když jsem vyráběla ty kostýmy, tak jsem si dělala takovýhle hlavy. A říkala jsem tomu, že si jako vyrábím jako kamarády. Jo. Ten textil já jsem vlastně nikdy neopustila. No a potom jsem se k těm věcem vracela. Tyhle dvě hlavičky jsou vlastně úplně poslední. Jo, protože to pak nějak tak ve mně pořád je. Pak jsem odešla vlastně z divadla po revoluci a s mým tehdejším manželem jsme si založili jako firmu na odívání. Takže jsem přešla vlastně z jednoho typu oděvu do jiného. Hlavně dámskou konfekci, později jsem tam něco pro pány a v roce 1994 jsme se dostali k zajímavé zakázce, že jsem navrhla a naše firma ušila oblečení pro olympioniky v Lillehammeru. To je dneska vlastně 30 skoro let, co se to odehrálo. Samozřejmě je v tom vidět ta doba. Tak tady to je etapa mé tvorby, kterou jsem dělala poté, co jsem utkala ty veliký gobelínové hlavy. Zjistila jsem, že mě to hodně unavuje, to tkaní, a že přece jenom to malování je takový rychlejší proces. Vlastně poskytuje takový rychlejší vyjádření těch pocitů, které jsem prožívala. Hlavy byly takové moje téma, které mě vzrušovalo, zajímalo, ale nejenom jako hlava jako samotná, jako takový jako centrum vlastně myšlení a citu a prožívání, ale vlastně i vztahy, že ty hlavičky se objevují, že jsou dvě. To je téma rozchodu. Vidět. Nemluvěj. Ten je takový tajuplný, jmenuje se Stín. Jsou zajímavý i ty s těma obláčkama, kde je jako něco, co přichází zvenku, prolíná se do člověka, přináší mu to nějakou zprávu. To je vlastně to jako magritovský taky téma. Mám ráda Hockneyho, tak to je výřez vlastně z jeho obrazu. Člověk s kočkou, vlastně zase krajina. Krajina v člověku. No, pro mě bylo důležité setkání s Antonínem Střížkem. My jsme se poznali před 20 lety na nějaké výstavě a Zdena chtěla začít malovat, více už malovala, ale dělala takové pokusy, protože pracovala s textilem, dělala
textilní návrhy. A ty textilní návrhy nebo koberce a její práce byla velmi stylizovaná. Vlastně ten materiál k tomu směřuje k absolutní stylizaci, geometrii, ale ona pracovala s hlavama a s takovou stylizací hlav. Takže toto začala přenášet na obrazy, nebo začala pracovat s tou stylizací v obrazech a velmi jí zajímalo, jestli by se nedalo s jejím viděním světa a s tím, co chtěla, začít pracovat víc s realitou. A tu realitu zase nějakým způsobem stylizovat a nějak s ní pracovat stylisticky. Říkala, zkus si olej. Tak jsem do toho šla a vlastně pak jsem změnila i motiv, že jsem začala malovat anděly. Já jsem věřící, praktikující evangelička, takže to má velký význam. To mi hodně proměnilo život. Vědomí prostě rozhodnutí a začala jsem všechno vidět jinak. Jo, život má smysl, že to není jen tak, že jsme tady, že tu máme nějaký úkol na téhle zemi a pak taky hlavně důležitý je, že život pokračuje dál, že nekončí. Že smrt vlastně jsou dveře do dalšího života. Zdena chtěla získat větší jistotu v tom, co si myslí a cestou konzultací, což je zcela přirozený. No. Takže to jsme spolu měli takovýhle mnohá setkání a musím říct, že byla velmi pracovitá a že vždycky hledala nějakou svoji tvář. Protože jsem ten obraz nazvala svatost. Že tam dochází jako takovému prozření toho člověka, té figury. A je to jako, vlastně ten mráček tam prochází jako kdyby to byl film, že? Tam člověk cítí jako ten pohyb. Až to vlastně končí, jak je zalitej takovou tou jako svatozáří. Rodině jsem se věnovala. To je skutečně na motivy naší svatby s Honzou, když jsme se brali po druhý v roce 2003. A já jsem potom na základě vlastně fotografií rodinných, svatebních, jsem v roce 2009 namalovala cyklus Svatba. Zdena Šovka Řeháková je půvabná dáma a také se snaží do své výtvarné práce prostě dostávat nějaké pozitivní energie a leckdy vidí svět z lepšího hlediska. A mě třeba od ní zaujaly viadukty. My jsme v obci Krištofovo údolí a to je most, po kterém jezdí vlak z Liberce do České Lípy. Já to místo znám už spoustu let a jsem si to tady zamilovala. Tak to ve mně zůstalo jako takový sen mít tady nějaký domeček. Hledali jsme tehdy, jestli se nějaký neprodá, ale tehdy nic nebylo k dostání, tak až po letech vlastně jsme našli pozemek a začali stavět. A tohle ten výhled, co máme na ten krásný most roku 1900, to byl úplně zážitek úžasný, který jsem zpracovala mockrát ve svých obrazech. Ten viadukt maluje v různých barevných proměnách ročních a samozřejmě viadukt to je silný téma v dějinách malby. Nelze nevzpomenout třeba na Cézanna, který ovšem pracoval trošku odlišným způsobem. On tam dohledával geometrii v té krajině díky tady tomu pevnému architektonickému bloku a Zdena spíš sleduje ty barevné férie a tím se zase blíží možná italskému malířovi transavantgardy, který se jmenoval Salvo. Tady je viadukt v novém zpracování akrylovým sprejem. Musí se tam, pravda, trošku hledat. Takže tady vlastně používám i ty rostliny, které tady kolem rostou. Ta realistická poloha, to si myslím, že se mi tak nějak vyčerpalo. A teď to zkouším jinak. No, je tam takový víc je takový náznakový, poetičtější.
Vlastně ten viadukt už tam není úplně ten hlavní, ale je to takový doplněk vlastně té přírodě, co je kolem. Maluju věci, které mám kolem sebe, určitě. Události nebo předměty. To, čím žiju, to, co mě obklopuje a co mě nějakým způsobem oslovuje. Týká se to i lidí, jako nějakých portrétů nebo figur, přátel v přírodě a vlastně pod těch figur vlastně jsem se dostala k přírodě, protože lidi jsou obklopeni něčím kolem, že, přírodou. Já samozřejmě práci Zdenky znám, ne úplně důvěrně, ale v každém případě jsem viděl už mnoho obrazů její v Kryštofově údolí, kde má ateliér speciálně. A ona samozřejmě představuje určitou takovou tu velmi poeticko-lirickou prostě část zdejšího uvažování. Ale je v ní ještě taková jakoby ženská křehkost jakoby v těch věcech. Takže ta poetika, magičnost, to všecko je nějak dohromady. Já nepotřebuji mít nějaký brutální obrazy furt kolem sebe, ale nesmí to překlopit se do velké líbivosti. A to je věc, která mě vždycky dráždí u obrazu. A myslím, že Zdena občas balancuje na těch hranicích a dokáže to dorovnávat. Jako. Určitě si ten svět barvím trošku narůžoval. Samozřejmě, že vím, že se děje spoustu smutných věcí ve světě, ale já to potřebuju si vytvářet tu harmonii kolem sebe. Vlastně mi to nějak pomáhá vnitřně. Deník píšu každý den a tak obden, nebo nevím, třeba jednou za týden si udělám i nějakou kresbu. Jo, takže je to taková jako paměť obrazová. Tak jenom tak namátkově, že to je taky vlastně důležitá součást toho, co dělám, vlastně ty deníky. Můj zájem o krajinu je pořád stejně sytej a velký, ale začala jsem ty věci zjednodušovat. Tenhle ten cyklus 4 obrazů se jmenuje Duše lesa a vlastně se tam prolíná i ty abstraktní kolečka s těmi zjednodušenými stromy. A ty prázdné místa, to jsou takový, jako si každý může dosadit víly, duše, bytosti nebo my lidi, kteří tam tou krajinou procházíme. To je moje zjednodušení krajiny a taky taková fascinace tím lesem v Jizerských horách, kde potkáváš pořád jako šutry, barvany, omlety, bukový lesy. A já jsem z toho vlastně vyextrahovala vlastně jenom ten kámen a strom, který symbolizuje ty Jizerské hory, taky se ten seriál takhle jmenuje. No a nebo jsem rozsekávala větve a dělala takovéhle kompozice. Tady jsem už začala používat vlastně poprvé tu techniku toho akrylového spreje. Kameny se začaly vznášet. Kdybych měl říct, čeho si na Zdeně vážím, tak je to skutečně určitá míra jakoby skromné cesty hledání toho, co má ráda. A to si myslím, že v umění je velmi vzácný. Já bych si přála, kdybych ty věci uměla tak nějak pospojovat. Jako tu figuru, tu abstrakci, jako všechno dát do jednoho obrazu. Ale to je jen takový sen.